Čus lidi, já jsem Roman, vítám vás při dalším videu. Toto video bude Horror Fist Challenge. To je prášek. A tady vidíte Elzu, já vám ji ukážu. Jsme venku, protože máma potřebuje uklízet, tak to, jsme tady venku. Tak jdem na to. Hele. Jdeme na to. Hej, nech mi to. Slyšíte psy, jak to už čekají. Tam vůbec nejdu vidět. Jdi pryč. A tady ta challenge bude, že si ten prášek naru celý do huby. Ne jako skoro celý, ale co dokážu. Si narvat. Takže 3, 2, 1, teď. Já jdu trošku dozadu. No vidíte ty domy. Prostě. To není pro tebe nic. Už tam mám jenom půlku. A ještě sníme tady tu kostičku celou. Jestli chcete, kdo bydlí v Táboře, tak si tohle kupte. Horror Fist. Je to dobrý. Je to takový prášek bílej. Možná to znáte. Ale kupte si to v Koupu. Tady v Táboře. Víte, kde je Koup, ne? Snad. Tady je několik Koupů v Táboře. Tak si ho kupte, jak jdete na zastávku na Černé mosty, nebo jak tam jsou ty závody, jak tam jedou ty vlaky. Směrem jako. Tak. Tohle by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, koment, odběr. Co chcete. Já se pro tohle video s vámi loučím a loučí se s vámi Elza. Jestli ji vidíte, tak mi napište. Papík.